Co tam? Pytali jste co? Potřebujete něco, prosím? Já nepotřebuji nic, vy jste povedali co? Co bych povídal, co jaké co, prosím má? Možno se vám snívalo, že vás volám, tak jste se zobudil a zadržte. Co? Pane, jak to myslíte? Normálně. Jak se mě o vás může zdát, já vás neznám. Já jsem vás v životě neviděl, tak se mě těžko může o vás zdát. Náhodou mě se pravidelně sníval taky úplně neznámý děvčině, která přijde od odvezeme do také vilky na břehu mora a tam má kompletně celého nabídí. Je zvláštní. Já mám podobný sen taky, takový zámeček. Skotská krajina, výhled na moře a vede mě mladá dívka. Chodbou po schodišti nahoru do koupelny. Ovšem je tam rozdíl, já v tom mém snu, já bydlím je. Nemohli byste ho prosím vás poprosit, že či by som byl příležitost mě nemohl bydlit já? Jak to myslíte? Mydlo. Já si to neumím představit, že za ní přijde. Řekl, prosím mě, potkal jsem v nemocnici člověka, já jsem ho neviděl, já ho neznám, on by tě chtěl zbydlit. No tak to si nezvykej. Tak, dobré. A proč jste vlastně tady? Angína. Pektory? Normálna hnisavá angína. Tak to vám nezávidím. A vy? Co? Proč jste tu? Ledvinový kamín, a ne kamínky, ledvinový, tedy spíš píse. To vraj strašně bolí. Říkali, že ne? No, uvidíte. Dobrý večer, paní. Dobrý večer, pán doktor. Kde se to berete? Mám tu výsledky vašich posledných testov. Posledných? Nemám veľmi dobré správy. Rakovina pľúca vám pekne rozrástla. Pekne? Metastázy už pribyla na to, aby sme vás mohli operovať. Mrzí ma to. Keď som to ja. Černý. Rakovina pravej obličky zasiahla aj tú ľavú. Už sa nedá nič robiť, prosím vás. Dovidenia. Pán doktor, prosím vás. Koľko má ešte čas? Týždeň. Čo si sa zbláznil? Jaký týždeň? Však ja mám o 2 týždne 70 a som pripravil. Aj pozvanky som rozostal, tie chlebičky som objednal. Pane Brzdí! Pardon, promiňte, pane doktore, jak jsem na tom já časově? Lepšie, lepšie. To znamená? 2 týždne. Dobrou noc, páni. Najprv sa prídem na vás pozrieť. Už sa nemôžeme dočkať.